Pane magistře, knihovna Jana Drdy připravila pro Příbramáky poslední dubnový týden několik zajímavých akcí. Začneme zajímavou výstavou, která je k vidění přímo v knihovně Jana Drdy. Ano, máte pravdu. Máme zde od 16. dubna výstavu fotografií z Častoboře. Tato výstava bude zde probíhat do konce května. Fotografie jsou umístěny na schodišti hlavní budovy a na dětském oddělení též hlavní budovy. Další zajímavá akce bude už v pondělí, 23. dubna. Ano, máte pravdu, bude zde přednáška pana Josefa Crowtharda na téma čeští malíři jižní Francie. Mimo jiné zde bude se bude mluvit o panu Kubínovi, Šímovi a Tichém. Tento autor, nebo respektive pan Crowtward, je známý autor knih, esejista, básník a mimo jiné i v knihovně Jana Drdy vydal knihy Rozsypaný čaj a Můj mácha. Další akce bude pokračovat v úterý 24. 24. dubna bude slavnostní představení DVD Levobřežní Příbramsko, které jedná se o fotografie autora Václava Chvála staršího. Autor se tedy bohužel vydání tohoto DVD nedočkal, ale naštěstí se povedlo práci zhodnotit a dočkali jsme se tedy vydání tohoto DVD. A 26. dubna? 26. dubna bude derniéra výstavy Kapličky a rybníky Příbramska a fotografií z Podkarpatské Rusy. Mimo jiné na této výstavě jsou k vidění fotografie právě z DVD Levobřežní Příbramsko. A derniéra teda bude od 17.30 v galerii v Potoční ulici. Pane magistře, vy ale nezahálíte a už na středu 2. května připravila knihovna Jana Drdy další zajímavou přednášku. Ano, začínáme s cyklem besed paní Froňkové. Bude se jednat o besedu na téma pravěk a hned 14 dní na to budeme mít Egypt. Tyto přednášky by měly být velice zajímavé, takže se těšíme na provedení a na paní Froňkovou. Přednášky budou probíhat v knihovně Jana Drdy? Ano, na společenském sále od 5 hodin.